vymysleli recept, ve kterém se místo brambor používá tvrdý chléb. A plná mísa těsta na takové bramboráky, nebramboráky vyjde na pouhých 20 korun. Mohl byste ochutnat? No. Co kuřecího? Kuřecí tam rozhodně není. Asi nějaké brambory budou nebo. Brambory tam nejsou, je tam tvrdý chleba. Tvrdý chleba? To brambory. Brambory tam taky rozhodně nejsou. Je to bramborák z tvrdého chleba. No. Uhádl byste to? No. Den 2 na tvrdý chleba má snad doma každý. A když ho nemáte doma, tak snad... Řidič, ten tvrdý chleba má. Dobrý, nemáte náhodou chleba? Jo, máte štěstí zrovna dneska, jo? No super, díky. A máme ho. Bramboráky z tvrdého chleba. No docela hodně bizarní recept. Podle divačky prý ale nepoznáme rozdíl. No nic, suroviny jsme pořídili do 20, takže u brousku prostři se. Takže potřebujeme tvrdý chleba, sklenici vody, 2 vejce, česnek, sůl, pepř, majoránku. Základem je, jak už bylo řečeno, tvrdý chleba. Musíte ho namočit ve vodě a před použitím pak důkladně vyždímat. Pak už přidáváme všem jako do běžného bramborákového těsta. Jen vynecháme brambory a mouku. Přidáme 2 vejce, sůl, pepř, česnek a majoránku. Labužníci mohou použít i jiné oblíbené bylinky. Celý recept už teď visí na TN.cz. A pak už se smaží a smaží a smaží do zlatova. Člověk má pocit, že těsto v míse spíš přibývá, než ubývá. A pokrm vám bude vůně v bytě připomínat ještě 2 dny. Takže bramboráky, které neviděli bramboru ani z rychlíku, no tak k televizi nebo k pivu si to dokážu živě představit. Vaše další recepty z bizarních surovin hrňte dál do e-mailu inspektor@nova.cz a už v neděli se zase odskočíme ke kuřecím kužičkám, který vás mimochodem hodně bavili. Největší moravský